Vévoda, pane Vévodo, to bylo nečekané, buďte nám zde vítá. Nekoukejte a postarejte se o mého koně. Doufám, že si to odsel. To je pro štěstí. Dobrý den, pane Vévodo, paní Vévodkyně. Přiznám se, že jsem měl dlouhý scénář, který jsem si přečítal, abych na něco nezapomněl, na někoho nezapomněl a tím neskazil ten dnešní vlastní váš příjezd. Přiznám se, že tento dar mě poměrně dost rozhodil, což u mě nebývá obvyklé. Na druhou stranu ale děkuji moc, protože město Náchod takových podkov v podstatě obrácí potřebuje hodně. Máme jednu, kterou ztratil zimní král, a to je ta podkova, na kterou když stoupnete, tak nosí štěstí. Nech tato podkova pro vás, pro všechny, přinese štěstí. Nejen pro mě, ale pro nás, pro občané a měštané města Náchoda. Dovolte, abych vás jménem svým, ale jménem hostů, který vás přišli pozdravit. A já bych začal protokolárně mým kolegou z poslanecké sněmovny, ale zároveň i zastupitelem města Náchoda, Pavlem Bělobrátkem. Dále zástupkyní ve vyslance, paní, omlouvám se, Diana Eglajt. Z vašeho domova lotyšského vyslanectví. Dále mí kolegové, ať už je to první místostarosta Jan Štvrtečka a paní místostarostka Pavla Maršíková. Dovolte mi ale, abych vás přivítal já co nejsrdečněji, protože přiznám se, že nežijeme v dobré a klidné době. A tento den nech si užijem. Vaše přítomnost je tím důkazem, že jste přijal do české země a díky tomu, že i přesto, že ostatní státy chtějí zavírat hranice, tak vy se nebojíte. O to je hovořeno, jaký jste chrabrý muž. Je pravda ta, že je to rok, co jsem vám oběma a vašim dcerám slíbil společně s mými měštany, že do roka a do dne bude zahájena právě rekonstrukce vašeho parku a vašeho zámeckého kopce. Je to pravda? 200 milionů českých zlatých. To bude stát. No, ejhle, aby to k něčemu nevedlo. Myslím si, že po více než 200 let, na více než 200 let, se park vrátí a zámecký park a zámecký kopec do toho původního. Nikdo z nás, kdo tady nestojí, si to nepamatuje. A já se moc těším, vy jediný si to pamatujete, ale vaše manželka, ta ne. Ta je příliš mladá. Tak vám pěkně děkuji. Takže se moc budeme těšit na to, až si to za tři léta. A já pevně věřím, že za tři léta to společně projedeme na koni. Výborně, budu se těšit. Děkuji. Díky.
Máme ho! No tak to teda, chlapi, nic moc jako. Promiň, srdíčko. Tak ještě jednou. Jo. Na něj, ne? Jo, začni, máš ten to. Nech mají kamarádi, jo! Thank you.